Tak, přátelé, kamarádi, máme tady saharský písek. Cítím sluníčko do ksichtu. Ucpaný rypák z toho oka mám. Začíná to se kvéct. A tady za mnou je tová felda. No a ukážem si, co všechno se tam dělalo. A jestli si vlastně vůbec vzpomenu, co tam všechno je. Ale jako jsem to všechno dával do auta, do krabice, tak si myslím, že to snad bude všechno. Otázka. Takže děláme nějaký sumář, pak se mokrujeme se studovým startem. Takže tady vidíte, co všechno z autě nezůstalo. Takže nějaká kabeláž tady máme zbytečná. Waterbox, jedna cívka, druhá cívka. Jedno zápalko, druhý zápalko. Komínek. To chudák odnes. Rozdělovač. Solexy. Kecám do horta. A jeden výfuck. Jo, karabeci prostě neměli cenu, jsme něco dělat. Protože opravovat je, by znamenalo cenu nových. A ještě rozvody jsem zapomněl vlastně. Nebo jsem neříkal, nevím. Rozvody jsou měny preventivně. A rozdělovač. TTZ-ko není vhodný na závody úplně. No výfuk, ten jsem musel dát, protože byl už odrezlý. Co mě docela překvapilo, je tohle. Ten šroub se vyndával dvoumetrovou tyčí. Ty kliky. A jestli to ukážeme. Takže je vidět, prostě to muselo se opravit. A vlastně to už není řemenice, jsem se už vyhodil, to byla prdla. Takže šroub se prostě tam zavařil nějakého důvodu, závitu. Prostě jsem ho vyrval, buď to nebo, že jo, tam nebyla jiná možnost, by se ukroutil, aby se odvrtával. To by nebylo úplně ideální klice, ale jako lepší než vyhodit celý motor. Řemenice nebyla utažená, ten šroub byl zarvaný, stržený dřív, než došlo utažení. Tak jsem tam dal novej, závit se opravil. Nová řemenice, ta to odsrala, ta prdla. Jak tam byla, tam běhala na volno. Jakož to má axiály, ta fápka uprostřed. Ta se nic jako nestalo vážného. Nový rozvody jsem dal preventivně. No. A vlastně se upravoval prsa, komínek, to je Vika Motorsport. Ten se vlastně semlel, kulečku na vačce není nic. Rozdělovač taky, jako ten je celý pěkný, ten se nechám na protiúčet na hraní díly, tam je klasický kontakt. No, ale klasická cívka, že za zápal jako snímačem. Jsem si taky všimnul, že už vlastně prosáklo i do nevím, homologační listu, jsem říkal dobře, nebo to je jedno, prostě může se jezdit s tím republika. Takže tady no to přišel stejně jako já, nebo do to tam vykrat. Ale pro mě je lepší to, že to tam můžu dávat komu chci a vlastně je to schválený. Filtr tam bude jiný, že to UTGčko nemá smysl. No a výfuk, tam to byl schnilý a nebyl úplně extrémní pracování, ale prostě nevhodný průměr trubě hlavně, ale je ta schnilotina. No a ukážu si nějaký ten vnitřek. A klasickou cívku, rozdělovač, kabely, svíčky, udělaný plyn a karburátory. Protlak.
Vyfuk. No, takže vypadá trošku líp než. Tohle dole, co tady je. No a půjdeme si zkusit ještě nastartovat. Samozřejmě, že studený všechno. Ještě musím dát tomu hodit si pomocí na Alltech. Uvidíme na to první skopčí. Vymyslet to docela byla celá sranda. Ale funguje to. Takže co? No, řemenice klasická, to je drážka, nebo mám co řešit. Tady na to se nastartovat. A se to můžu udělat rovnou. Vlastně zapnu bateriák. Zapnu pumpu. Zapnu zaplování. Musíme dát sytič. A stejný postup je při vypínání. Vlastně jsem měl ještě volej. Znovu v tom byl. To je to asi všechno. Takže je to krásně, já jdu dělat něco dalšího.